tady v Chrudimě, jako tomu není všude, kde se vojáci, že je takový krásný poměr mezi armádou zdejší a obyvatelstvem. Sám se tady byl několikrát a znám to, byl jsem pozvaný i na u pana starosti a je to krásná věc, že tady v Chrudimi je takový krásný poměr. To se mě moc líbí a přeji všem, aby to tam dále pokračovalo. To o tom, že se nám podařil jaký majstrštyk, protože v 45. když pan generál byl na přesunu na kole a kluci vídeňský, tenkrát kluci z Wehrmachtu, si půjčili kolo a slíbili, že ho vrátí, tak nám se právě podařil majstrštyk, že ve skladu otevřák datovaný k 48. roku, kdy ho poslali přes ambasádu, ale bohužel to zůstalo někde ve skladu, takže teďka ho skutečně vrací a je to čistě vrácení toho, co si tenkrát půjčili. Takže tady vrací to kolo, který si půjčili 45. No, na to kolo už si nepamatuju, jak vypadalo. Ale bylo to tak, že když naše skupina rozdělila na dvě party a my jsme dostali já a Nechanský do Prahy a že dva tam zůstanou, tak Nechanský řekl mě, zajeď si za těma dvoma, ty byli u velkého Býteše, ne, my jsme byli u Velké Býteše a oni byli ve Velké Mezeříči. Tak sám zajeď a udělejte si nějaký spojovací plán, aby jsme měli potom spojení mezi Prahou, až budete v Praze a to. Tak mě dali kolo, já jsem šel za Vyhňákem a dali jsme si dohromady ten plán nějaký a odjížděl jsem zpět do Velké Býteše. A tam, jak se sjížděl dolů, tak tam byli dva vojáci a ty stop, tak jsem zastavil, sám byl a oni byli dva vojáci, stáli tam a já teď nevěděl, jestli mám kord tahat nebo co, zachoval jsem klid a oni ke mně přišli, že by potřebovali to kolo a že mě ho za chviličku přivezou. No, tak... Potřeboval nějaký pátek, ale je tady. No a takže... takže děkuji. No ještě, když odešli, tak jsem se vytratil pryč, no. Bylo to ale od pana učitele. Takže to nejlepší, všechno nejlepší, hodně štěstí. Mirečku, děkuji. Zdraví. Děkuji. No a tady máš od nás, od brigády, jako drobný dárek. Takže potom se na to podívej. A jestli dovolíte, tak já bych oficiálně... Jestli každý máte na lito, samozřejmě potom můžete přát panu generálovi Jardo. Takže na zdraví a Jardo, ať si tady s náma ještě hodně dlouho. Přátelé, kamarádi, na zdraví vám všem. Na stovky se jedí z televizi. Sedni si na hodinu. Trošku. Ještě jedna hodinu. Za Jindřicha. Jaroslava na tu stovku. Dostat. A i z arena. Мне это делать.
Makabe.